Jedno, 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 jedno. Věřím, že jednou večer, až zapnu zprávy, slečná moderátorka u šálku kávy s úsměvem oznámí všem, že dnes byl vážně zvláštní den. Vůbec nic zlýho se nestalo, válčit se prej náhle přestalo a nikdo netuší, co se stalo. Na jednou, jedno, jedno, třeba zkusíme začít myslet hlavou, třeba se začnem smát místo válčení a možná zjistíme, že to zas až tak špatný není. Asi si říká, že buď dost naivní, anebo světej jsem. Já však věřím, že ten bejt pozitivní, ani se svetujem. Ten den k životu nesmrví, řidič z 5,5 promile v krvi, ani nezavřou dalšího poslance za podezřelý rance v bance. Prostě přijde čista jasna den bez práv, kdy byl někdo okraden teenagerů, co se samopalem vozujou. Když ve švech praskají ráje daňový, když miliarda lidí hladový, se laví prej časy takový, hold teď jsou. Jedno, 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 myslet hlavou, třeba se začnem smát místo válčení a možná zjistíme, že to zas až tak špatný není. Jedno, jedno, třeba zkusíme začít myslet hlavou, třeba se začnem smát místo válčení a možná zjistíme, že to zas až tak špatný